Ahoj všichni, já vás zdravím na Plzni pro sport. Dneska jsme se s kamerou vydali za prvním lukostřeleckým týmem v Plzni a budeme se bavit s jejím šéftrenérem Honzou Šípkem. Honzo, představ nám váš oddíl, váš klub. Tak my jsme lukostřelecký klub, který se věnuje lukostřelbě v podstatě všech divizí a na všech úrovních, dalo by se říct. Věnujeme se jak, řekl bych, hobbystřelcům, kteří sem přijdou zastřílet si pro zábavu jednou za čas, až po vrcholové lukostřelce, které teda zde vidíte na tréninku. Jak název napovídá, ten klub funguje od roku 1935, ale ta novodobá historie se píše od roku 1998, řekněme, kdy v podstatě proběhl první nábor nějakých nových dětí. Jak jste úspěšný v republice? V republice dalo by se říct, že v mnoha parametrech jsme nejúspěšnější. Máme dlouhodobě nejsilnější tým mužů i žen, co se týče tedy dospělé kategorie. Co je na tomhle sportu zajímavý? Tak to by bylo na dlouhé povídání, ale myslím si, že asi to nejpříjemnější na tomhle sportu je to, že je to sport úplně pro všechny. Je to z toho důvodu, že jak vidíte, na střelnici se neřeší, jestli střílí holka nebo kluk, stojí vedle sebe, střílejí na stejné vzdálenosti do stejných terčů. Dokonce i ty jejich výkony jsou velmi podobné, porovnatelné, což znamená, neseparujete dívky, chlapce, ale prostě můžou fungovat společně, což si myslím, že je skvělé. Další plus je to, že to můžou dělat lidi i s handicapem. Máme tady jednoho vozíčkáře, který měl teda úraz a normálně střílí z luku a je super, že se může běžně zařadit do tohoto tréninku, takže sem přijede na tuto střelnici, sedí tady vedle střelců zdravých a střílí s nimi. Nabíráte členy a kde se můžou ty případní zájemci přihlásit? Tak nabírání členů je u nás trošičku problém. My máme kapacitní problém se sportovištěm současným. V podstatě jsme asi tak na 150% toho, co by to sportoviště teoreticky asi mělo zvládnout. Takže samozřejmě nabíráme členy. Vždy děláme kurz pro začátečníky v dubnu a v září. Řešíte nějakou střelnici nebo oslovujete někoho, kdo by mohl v tomhle pomoci? Určitě, snažíme se, řešíme to vlastně s městem. Kdy vznikl nějaký projekt, tak by toto sportoviště se mohlo jakoby rozšířit a zmodernizovat, ale je to zatím relativně v plenkách, takže doufejme, že něco proběhne, protože pokud neproběhne, tak nevím, kde ty lidi budou střílet. Ten kurz, který teďka bude probíhat v dubnu, jsou na to nějaké webové stránky, kde se ty lidi můžou opravdu na tohle přihlásit? Na našem webu lukoplzeň.cz určitě se doklikáte na kontakt na človíčka, který se o vás postará.